Čau, vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se podíváme na nejmenší update a následně si sezbíráme fakt jakože mrtě tiketů a uděláme si nějaký velký unboxing. Snad to všechno stihneme, je toho točit docela dost. Ale ještě než se do toho všeho vrhneme, tady pro vás něco mám, jo. Tohle to určitě znáte, to je můj úplně perfektní merch, ale věděli jste, že máme novou kolekci? Tahle, dámy a pánové, a nově i mikiny. Pokud se vám můj nový merch líbí a zvažujete ho koupit, sklapni, tak můžete kouknout tady někam nahoru na kartu a nebo dolů do popisku. Díky moc. Ještě jedna věc, pokud se vám moje videa líbí a chtěli byste vidět i nadále, tak mi rozhodně nezapomeňte kopnout odběr a když už tam dole budete, tak mi rovnou prosím kopněte 100 000 lajků. A my se na to jdeme vrhnout. Jak jistě víte, celý listopadový update jsem tak trošku prospal, byl to Brawloween, kde tady byl ten special showdown a pak spousta dalších novinek, o kterých já vlastně nevím, protože jsem byl off. Ale jedna z těch novinek byla EMS, už jsem se to naučil vyslovovat, jo, já vím, pod tím videem bylo asi 1500 komentářů, takže pochopil jsem, že se to neříká EMZ. Jo, já jsem vám chtěl ještě pochlubit, podívejte, já jsem si tak nějak jako říkal, že moje videa jsou hrozně nudný, co se pozadí týče, jo? A že vlastně tady vůbec za mnou se nic nemění, ani tady nic novýho, takže já jsem tam dal lampičku, já vám to ukážu. Je to hezký, že jo? Jenom ono to při tom rozsvíceném softboxu není vlastně vůbec vidět, takže nevím, proč jsem se s tím dělal. No a jelikož jsem se na vás vykašlal, co vyšel listopadový Brawl Talk, tak teďka už vyšel Brawl Talk na prosinec, na ten se spolu podíváme, myslím si, že to zvládnem. Já už jsem ho sice viděl, ale klidně si ho s váma zkouknu znova, protože je to fakt kraťoučký a je to fakt úplná blbost. Brawl Talk, nejmenší update Brawl Stars. Come on, Ryan, what have you done now, and why there is a giant spike there? Well, that's because this is Brawl Stars' tiniest update. The team has just returned. Ten spike je tak velký a oni jsou tak malí, protože představují úplně nejmenší Brawl Stars update, okay? But we couldn't wait that long to release some amazing skin for you. Už jsme se nemohli dočkat, až vám představíme nový úžasný skin, který pro vás máme. That's right. Let's end this silliness and get into Brawl Talk. Pojďme se vrhnout do Brawl Talku. Ještě předtím teda probíhalo mistrovství světa v Brawl Stars, vyhráli to, tady jak říkají, Nova eSports, což, o můj bože, pokud tady ještě mezi náma jsou lidi, co hrávali Clash Royale, co hrávali Clash of Clans, tyhle ty lidi byli v topu vždycky v žebříčcích, takže to, že se to obhájili i v Brawl Stars, klobouček. Celý tady ten mini update se točí kolem roztomilých skinů. Myslím si, že přidají teda tři nový roztomilý skiny. Jako první je El Brown, což je nový skin na El Prima. Jako druhý je Silly Leon, což je skin na Leona, pochopitelně. A jako poslední Leonard Carl, skin na Carla. Ty borci už tam loučí prostě. Já vím, je to úžasný. To jsem vám chtěl ukázat. Takže tohle byl prosincový update. Na tenhle ten special event si EMS rozhodně nenechám, protože by to nedělalo žádnou dobrotu, ale koho si vezmu, dámy a pánové, je Mortis, protože co jsem viděl nějaký kompilace na YouTube, tak lidi, co s tím Mortisem dokázali utíct přes celou mapu. Mortis Big Gameu, to není žádná sranda, já vám to hnedka předvedu, jdem na to, jdem do první hry. Samozřejmě, abych se předvedl, potřebuji být velký brawler, což se mi teďka nepoštěstilo, a jako velkýho brawlera tady máme Colta, takže... okej, on je tady, já myslím, že bude tam nahoře v rohu. Dostanu se k němu, možná se k němu nějak dostanu. On se tu super blitkou ničí možný překážky, za který se může schovávat, což rozhodně není dobrá strategie, na to by si měl dávat pozor. Ale já jsem se ho ještě ani nedotkl, pane bože. Tak, výborně, umřel jsem, skvělá strategie zatím, ale teď ho tady Tatara krásně chytla, teď jsem tady dal tři hity na něj, ještě jeden. Bojujeme minutu a Colt má půlku života, takže jako pokud jsme to dali pod ty dvě minuty, tak by to byla úplná paráda, hit, vyhýluju se, použiju na ně super abilitku, teď jsem mu pár procent ubral, určitě, další hit, parádní, já ho tady zdržím, nevím, jestli se mi to úplně povedlo ho tam zdržet, každopádně má 38% života a nejlepší by bylo, kdybychom ho sundali do těch dvou minut, ale moc tomu nevěřím, když tak sleduju ty naše borečky. Tatara dělá strašně moc, ona jako přitahuje, to je úplná paráda, jakože přitahuje tou super abilitkou, jo, protože on je fakt rychle a utíká nám, ale Tatara ho brzdí díky té super abilitce. Tak, on mi tady teďka naběhne, já použiju super abilitku, něco jsem mu ubral, o můj bože, počkej, Colte. 11%, 8%, 7%. Ne. O můj bože, dvě minuty máme a on má ještě 5%. Pokud to sundají do 2 minut a 10 vteřin, tak ještě budeme mít relativně docela dobrý odměny.
pojď 1% života, 2.11, takže jsme nedopadli dobře, ani trošku jsme nedopadli dobře. 380, dostal jsem 760 tokenů, dobře, fajn, v pohodě, co, 7 tokenů, chtěl jsem říct 7 čestek, takže jim mám dohromady 8 a já určitě budu potřebovat nějaký token doublery, ale na token doublery momentálně nemám gemy, jak my to uděláme? V pohodě, koupíme gemy, není problém, mě už vůbec nevadí utrácet do téhle hry, úplně bez problému. Mimochodem, to mi připomnělo, pokud si dobře vzpomínáte, tak jsem vám v minulém videu slíbil tohle. 1300 korun. Jsem nikdy nedal tak moc peněz na jednou do hry. Ale uděláme to. Uděláme to v příštím videu. Honzíkovi se zaplnil celý víkend. Honzík se v pondělí ráno vrátil na Brawl Stars a oférka byla víte kde? V prdeli. Takže se strašně moc omlouvám, ale oférka mi utekla a já budu prostě čekat na nějakou další takovouhle velkou a to už prostě skoupím, ať se děje, co se děje. Ještě jsem koupil ty gemy za 50 korun, vy si gemy nekupujte. Peníze, které dostáváte od rodičů na svačinu, si nechte na tu svačinu a neutrácejte ty prachy v Brawl Stars, protože se to nevyplácí. Já jsem hloupý youtuber, já můžu. A teďka jdu utratit teda 100 gemů za nějakých 2000 token doubleru, což znamená, že mám teďka 2400, což znamená, že bych z toho mohl získat pár čestek a zapínám druhou hru s Mortisem. Zase nejsem velký brawler. Tady taky není, takže bude buď tady vpravo, jakože tam je, jakože mě zabila, jakože jí to vůbec netrvalo. Každopádně už má 10% životu dole. Proč ona šla takhle do toho rohu? Proč tady nechává zabít? Co s ní je? Tady nás healovala Tureta, kterou nasadila Pam. Nám ta Jessie hrozně utíká. Já jsem myslel, jako udělala chybu, jak ji zabijeme úplně na pohodu, ale minuta je pryč a on má ještě 70% životů, takže tohle není ani trošku dobrý. Ale já s tím Mortisem budu pokračovat, protože vám prostě chci... Co to zase bylo? Pane bože, Supercell! Spravte toho Mortise! Napište všichni do komentářů, ať spravím Mortise. V tomhle eventu je Jessie asi nejvíc OP brawlerka a ty hráči to moc dobře vědí, proto si ji taky berou, že jo? Tam zmizela. Teď tady byla. Reálně přísám, že tam stála, teď tapem tam byla taky ne. Počkej, co? Co to bylo? Tak Jessie bude mít z takovýhle hry takovýhle odměny. O můj bože, mě normálně zabije i její Tureta jenom. Jenom blbá Tureta mě zabila prostě. Dobře, měním strategii, chtěl jsem vám ukázat Mortise, dvakrát se to nepovedlo, já už nebudu riskovat další 20 tiketů. Do příští hry si vezmu Jessie a ukážu vám. Bože, mě to nebaví, zabijte jí, mých 20 tiketů už je stejně úplně v háji. To je prostě konec, talento. Schválně mi do komentářů napište, jak dlouho vám trvalo v nejrychlejším čase sundat velkýho bossa. A můžete porovnat časy v komentářích. Třeba já mám rekord asi 40 vteřin, 50 vteřin a to bylo jenom proto, že jsme hráli proti brawlerce nebo brawlerovi, který mu vypadl internet. Takže reálně borec nebo borina tam prostě jenom stála. Borec prostě hrál se svým brawlerem, zastavil se, vypadl mu internet a my jsme ho prostě zabili. To byla nejvíc dobře odměněná hra, jakou jsem kdy hrál, to bylo úžasné. Co? Proč to děláte lidi? O můj bože! Mě pak lidi na Instagram postou. O můj bože, Ogi, díky za hru, byl jsi skvělej, nebo... No tak jsem s tebou dneska hrál 3 hry v showdownu a musel jsem tě tahat, jak jsi byl špatný. Lidi, já s váma hry nehraju. Každý druhý den mě někdo na Instagramu označuje, že jste se mnou hráli hru, ale to nejsem já. Já mám 10448 pohárků, mám 26 brawlerů z 28, špatně, 28 brawlerů z 30. A všichni ostatní jsou prostě jenom random debilci, co si nastavili moje jméno. A tady je prostě reálně borec. Je v mém klanu a jmenuje se úplně jako já. Žiž, abych tohle zastřelil. Víte co? Sledujte, co se stane, když si nastavíte stejný jméno, jako mám já. Ty lidi to pak jenom zbytečně mate a nikam to nevede. Ne, můj bože, on je tady další. Tady je prostě 82 Ogi, 10646 pohárků. Měj se krásně. Další. Haha, to jsme se nasmáli. Ze 100 hráčů byli 3 hráči Ogi v mém klanu. Já se z toho zblázním. Já si teda vezmu Jessie. Jessie mám na maxu, mám na ní dokonce i star power. A jdeme si teda zapnout ten další big game a doufám, že už mě to konečně vybere jako velkýho brawlera, protože s Jessie to bude hodně jednoduchý. Máme tady Čecha, máme tady Kerryho CZ, zdravím tě, bráško. On je totiž tady ten bow. Každopádně, konečně už dávám nějakou damage taky s tou Jessie. Konečně už k něčemu jsem, protože s tím Mortisem to bylo opravdu těžký. Až na jednu ránu zatímco hit to trefa, takže docela dobrý. Co se tam stalo s tou super abilitkou Dynamikova? Bouchla vůbec? Každopádně já tady moc hezky hituju. Tak ten bow dostává tak moc na zadek. Já jsem teďka, dostal jsem slušný vypras, to je pravda. Ale 44 vteřin ve hře a borec už má 59% životu, takže docela dobrý. Použil jsem super abilitku, on mi úplně hned zničil. 30% životu, zpomalila, kanon od Penny, Penny tady do toho šije, já pokládám další Turetu. A běhá nám tady s 15% hápkama. Tahle hra bude konečně úspěšná, já to cítím v kostech.
To byl double kill z Bowie strany, pěkně. 6% života, mám tam ještě vůbec chodit, zabijou ho. Já tam radši jdu, kdyby náhodou, jo. Minuta 40, 4% životu, 3, pojď. Poslední výstřel, já jsem ho zabil, dal jsem si ten final hit, 0%, boss padnul, minuta 47, což znamená hodně vysoký loot pro nás, není to ten nejvyšší, ten nejvyšší je myslím, že 500, každopádně v doublu jsem dostal 880 tokenů, což znamená skoro 9 čestek, což znamená, že už jich mám v součtu 22, a ještě stále mi zbývá 109 tiketů, ale jelikož je tohle video už strašně dlouhý, já už to nechci zbytečně natahovat, tak si to necháme na příště. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste dokoukali dnešní video, pokud se vám líbilo, tak mu rozhodně nezapomeňte dát like. Teď jsem chtěl udělat takový to takhle, jo, ale na to bylo moc brzo. Takže vám ještě jednou děkuji, že jste se koukali. Kopněte mi like, kopněte mi odběr a češte se na příště, protože příště dáme rovnou i ten opening. Mějte se krásně a ahoj. Já jsem úplně pomatený. Mějte se krásně a čau.